Jej. Jej. Lukáš Koníček! Opile Jakub Suchan. Lukáš Javorský. Už to začíš? Ty to hrozně možnal, ty nebyl. Co to kecáte se možnal sám? Jseš fakt debil. Možnal se sám? Ne, jseš debil. Pánové, co vádíte? Máme tu rekonstrukci. Jsme si tu... Trošku tišej, to se tu Jasný, Dobře. Tři, dva, já teď. Že ne? No, ne, jsi debil. Co mě strkáš, ty vole? Ty debile. To na mě strkáš? Hope, skurvený. Ne, prosím, nevlad mě. Nevlad mě, to bolí. Skurvený, hope. Ah!